Do toho dobra, no, do té černé kočky byla. Tak někdo měl podle mě zežral. Nám jsem chodil, já jsem jí tady jednou vychytal, když tady maskala. Hele, a dneska stále seděla tam venku a čekala, co budu dělat. Tak já dělal... Nějaká cizí kočička, jo? No, já dělal žíny, že jako na ní nekoukáme a šel jsem tady do toho. Vzal jsem Flobertku a on mezi tím se přiblížil tamhle do přecíně. Ti střílí fréry, vědět, ale nevěříš. A ono mi to střílí vždycky obě jednu ráno, ne?